Dobrý večer, vážení přátelé. Já vás vítám u dnešního pořadu. Jehož hostem je, jak jistě víte, pan Jan Skalický, bezpečnostní expert. Pane Skalický, dobrý večer. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak, dnešním tématem, jak jsem uvedl, tak máme tři témata, já je zopakuji. První téma bychom si vzali návrh onoho nadstavbového zákona, kde mainstream vyhrožoval, že se zakáže spolky, jako je třeba Domobrana nebo Československí vojáci v záloze. Druhé téma, které bych rád probral a jistě máte k tomu co říct, tak to je onen návrh Evropské komise, která si nechala vypracovat dokumentaci na zákazu olova ve střelivu a v rybářských olůvkách. A třetí téma, pokud se na něj dostane čas, tak je debilizace české společnosti. Takže začneme asi tím prvním, tedy tím návrhem o tom nadstavbovém zákonu, který by zakazoval spolky, ozbrojené spolky, jejíž cílem by bylo změnit politický systém, nebo jak to tam bylo uvedeno, anebo nějakým způsobem změnit režim. Vy jste přesto odborník, pane Skalický, vysvětlete našim posluchačům a mně, jak to vlastně s tímto návrhem je a co od něho můžeme očekávat. Taková zásadní otázka. Budou muset skončit zapsané spolky, jako je třeba Národní domobrana nebo Zemská domobrana anebo Československí vojáci v záloze? No, já bych to uvedl trošku šířeji. Jedná se o jeden ze čtyř zákonů, které ministerstvo vnitra připravovalo asi dva roky. Ta příprava byla poměrně pečlivá a které v současné době dalo do meziresortního připomínkového řízení. Pardon. Ty zákony jsou čtyři, je to zákon o zbraních, úplně nový, který by nahradil zákon 119, je to zákon o munici, to znamená, to je problematika vyčleněná ze současného zákona 119 do zvláštního zákona, můžeme si někdy udělat pořad, kde budeme povídat o těchto zákonech. Ano. Pak je to zákon o změně zákonů, což je de facto taková nutná bižuterie, protože ta legislativní změna je poměrně závažná a zasahuje do řady jiných zákonů. To znamená, tohle je takový souborný materiál, který říká, co díky těm novým zákonům se kde změní, v jakém zákoně, třeba v trestním zákoníku, v zákoně o obecní policii a podobné věci. Většinou jsou to formulační záležitosti, jako tak, aby ta právní čistota těch norem zůstala. A poslední zákon je ten takzvaný nadstavbový, který víceméně můžeme rozdělit na dvě části. A první část je ten paragraf 2, o kterém jste hovořil, to znamená to omezení těch víceméně jaksi ozbrojených skupin. A další část, která je většina toho zákona, a to je víceméně taková zatím prázdná krabička, nicméně takové otevření dveří pro střeleckou přípravu obyvatelstva. Proto se tomu říká nastavový zákon, že by měl být jaksi nad tím zákonem o zbraních, kde by víceméně pro ty, kteří dobrovolně se rozhodnou toho účastnit, umožňoval se víceméně střelecky zdokonalovat pod nějakým dohledem státu a státních institucí. Já osobně jsem se tomu věnoval poměrně dost a ten paragraf 2, který nějakým způsobem jak si reguluje ty spolky nebo ty domobrany, jak se víceméně v médiích nazývají, tak on zakazuje víceméně vytváření ozbrojených skupin, které mají za cíl prosazovat politické, náboženské nebo obdobné cíle. Toto je vysloveně citace toho zákona. A obecně tento návrh je brán ve společnosti poměrně velmi negativně a já samozřejmě tak jaksi negativní dojem z toho nemám, protože zákon o sdružování v politických stranách samozřejmě vylučuje možnost, jaksi, aby politické strany si vytvářely jakékoliv ozbrojené skupiny, ozbrojené složky, ten politický boj musí být politický nikoliv jaksi na barikádách, to znamená, že víceméně už z principu toho, že
jaksi politický požadavek musí být prosazován v demokratické společnosti politicky, tak bych řekl, že to víceméně je komplementární, ten zákaz vytváření ozbrojených skupin s politickým programem je komplementární k tomu zákonu, který reguluje víceméně činnost těch politických subjektů. Co se týče těch náboženských, tak tam to naopak velmi vítám, protože pochopitelně už jsme tady měli případ pana Kušnerenka, který vyzval víceméně muslimskou komunitu k ozbrojení a samozřejmě nepochybně by, kdyby k tomu došlo, tak by nějakým způsobem sjednocoval. A co se týče třeba křesťanské komunity nebo katolické komunity, luteránské komunity, tak tam asi dlouhodobě nezaznamenáváme nějaké snahy o to, aby vznikla nějaká katolická nebo jiná křesťanská domobrana, ale samozřejmě u toho islámského proudu, tak samozřejmě tam ty problémy s takzvanou policií šaria jsou kousek od nás. Jsou v Německu, jsou ve Francii, jsou v Británii a já se domnívám, že tady ten zákonodárce trošičku jaksi předstihuje dobu a to, že zakazuje víceméně vytváření ozbrojených skupin s náboženskými cíly, považuji za poměrně pozitivní, protože říkám, já neznám upřímně řečeno jiné náboženství, které by vytvářelo ozbrojené skupiny, než to, které nám přátelské moc tady v naší společnosti není. Takže já to nevidím kriticky. Samozřejmě, že úplně optimální situace je to, co napsali otcové zakladatelé ve Spojených státech v druhém dodatku, to znamená, že víceméně tam garantovali ústavní právo na vytváření. To je jiná doba a v té jiné době samozřejmě se trošičku jinak žilo. Ta společnost byla jinak rozdělená a samozřejmě ne úplně všichni občané, kteří tehdy na území nově vznikajících Spojených států jaksi žili, byli považováni za občany. Což samozřejmě tato situace dnes je jiná, dnes máme rovná práva, rovné povinnosti, všichni jsou řádní občané a tím pádem samozřejmě ta komunita nemůže ze svého středu vyčlenit ty, které považuje za jaksi neúplně přátelské, což je třeba ten islám, tím, že bych řekla dobře, ale to právo platí pro všechny, ale pro vás ne. To znamená, tady ten zákaz vidím nějakým způsobem jako opodstatněný. Rozhodně ten předpokládaný zákaz, který je v tom návrhu zákona, se nebude týkat toho, že by se třeba zemědělci, letos byly velké problémy s krádežemi sena a zažil jsem případy, že zemědělci se snažili nějakým způsobem ten svůj majetek chránit, ať už tak, že tam dávali nějaká elektronická zařízení, která ty balíky slámy odcizené potom vyhledávali, anebo že se prostě sedláci v obci dohodli a vždycky jeden z nich měl službu, nebo dva měli službu a ostatní spali a hlídali si ty majetky navzájem, to znamená teoreticky, samozřejmě, kdo měl zbraň, tak si sebou vzal, vytvořili ozbrojenou skupinu, všem ne za to, aby prosazovala nějaký politický nebo náboženský cíl, ale prostě proto, aby hlídala seno, aby ho nikdo neukrad. Příští rok může být problém úplně jiný, že se třeba bude krást z pastvin dobytek, další rok může být problém, že se bude ukrást nějaká vozidla nebo něco podobného. To znamená, tento zákaz vytváření ozbrojených skupin je skutečně směřován na politické a náboženské cíle, nikoliv na bezpečnost a majetek lidí, kdy sousedi skutečně se mohou dohodnout a nikdo jim v tom nebrání, aby si nějakým způsobem se podpořili a aby prostě mohli třeba střežit ten majetek jeden druhému v rámci nějaké sousedské své pomoci nebo vzájemné výpomoci. Takže nevidím to špatně a jako samozřejmě ta druhá část toho zákona, která řeší tu víceméně tu střeleckou přípravu v rámci nějakých akreditovaných subjektů s ověřenými instruktory pod nějakou státní kuratelou, pod nějakým státním dozorem, tak tam to vidím jako skutečně prázdnou krabičku, která může dopadnout úplně špatně, protože prostě toto návětí je vždycky vláda může svým nařízením rozhodnout, takže vláda také samozřejmě rozhodnout nemusí nikdy a nemusí se to vůbec nějakým způsobem naplnit. Víme o tom, že od doby, kdy byla zrušena povinná vojenská služba v České republice, nám tady vzniká jakési vákum z hlediska možných záloh pro
ozbrojené složky a pro nějaké krizové situace, ať už nějakého hromadného narušení veřejného pořádku nebo ohrožení státu nebo ohrožení nějakou přírodní nebo ekologickou katastrofou. Takže samozřejmě já vítám velmi to otevření těch zatím prázdných krabiček pro ten střelecký výcvik, ale samozřejmě jsem velmi napjatý, co ministerstvo vnitra nebo další ministerstva, tam se postupovala i spolupráce s ministerstvem národní obrany, no ministerstvem obrany, pardon, to je národní, je starý název, tak co připraví a čím de facto tento prostor, který ten zákon vytváří, naplní, ale ten paragraf 2, myslím si, že odpovídá době. Pokud jde o ty současné spolky, které jste zmínil a o možnosti jaksi jejich pokračování nebo skončení činnosti, tak samozřejmě to bude záležet na tom, jak se ministerstvo vnitra vypořádá s takzvanými přechodnými ustanoveními, které by ten zákon měl mít, pakliže zjistí v nějakém rozboru, v nějaké analýze, že ty spolky, které v současné době jsou řádně zapsány a fungují, tak by naplňovaly ten zákonný předpoklad pro ten zákaz, to znamená, že jsou to ozbrojené skupiny, které mají nějakou politickou náplň, nějaký politický požadavek, tak by přechodná ustanovení měla říct, zda skončí, za jakých podmínek mohou pokračovat, co mají udělat a tak dále, ale to zatím není ta analýza, jestli někdo takový vůbec existuje, a tím pádem není ani to ten návrh těch přechodných ustanovení, co s nimi, jo. Samozřejmě asi se naskýtá otázka, že by dostali na vybrano. Buď teda budete ozbrojeným spolkem, to znamená, budete nějakým střeleckým klubem a budete chodit střílet nějakou střeleckou disciplínu a v pořádku, anebo se stanete nějakým politickým subjektem, který bude prosazovat nějaký politický cíl, ať už to je za socialismus, proti NATO, nebo jak se všichni jmenujou, ale pochopitelně potom se musíte vzdát té ozbrojené organizovanosti, jinak byste samozřejmě propadli sankci tohoto zákona. Tak to asi vidím já. Já jsem právě v té analýze toho návrhu, protože tam jsem četl takovou analýzu, tak jsem tam viděl, že tam je rozpor v právním výkladu, a je to v podstatě ne ani rozpor, je to nejasné. A tam se jedná o to, zdali ty zapsané spolky, ať už jsou to ty dobomrany, anebo ty vojáci v záloze, tak jestli splňují onen paragraf o naplňování politických cílů. Já jsem se na to podíval a ani v jednom, to znamená ani v Národní demokracii Marka Obrtela, ani v zemské domobraně, kde je náčelník štábu pan Aleš Přichystal, ale ani u Ivana Kratochvíla a vojáci v záloze jsem nikde neviděl, že by jeden jediný spolek tady prosazoval jakékoliv politické cíle. Naopak, vojáci v záloze se nabízeli několikrát, a já mám k dispozici ty dopisy ministerstvu obrany, aby je začlenilo do svých struktur jako takové zálohy 2. Bylo to odmítnuto. Navíc BISKA je označila všechny tyto organizace jako bezpečnostní riziko státu. A co se týče jak zemské, tak Národní domobrany, ani tam jsem, pane Skalický, neviděl jeden jediný náznak politických ambicí a politického boje. Tam se hovoří o ochraně osob, potom v podstatě spolu obyvatel, majetku a zdraví občanů. Takže jestli toto je považováno za politikum, tak já si myslím, že není. Jak to vidíte vy? No, jedna věc je samozřejmě to, co si napsali tyto spolky do stanov, a druhá věc je, co veřejně říkají, k jaké filozofii se hlásí, a samozřejmě já si myslím, že z hlediska posuzování potom, zda bylo naplněno nebo nebylo naplněno,
tak bude bráno v potaz, jak si ta faktická činnost a ty faktické výroky, které samozřejmě mnohdy jak si tu politickou náplň mají. Říkám, já bych byl v tomhle případě velmi opatrný. Já samozřejmě, znáte můj názor, já nejsem přítelem těch nestátních organizací, už jenom proto, že ve Spojených státech jsou garantovány ústavou a těm Američanům prostě při ukradení jejich země byly k ničemu. Já oceňuju činnost některých jaksi lidí, kteří jsou organizováni. Koupil jsem si knížku od pana Přichystala, kterou bych doporučoval každému, kdo se jaksi připravuje na nějaký problém, protože to není o domobraně, to je o tom skutečně, jmenuje se to Přežít nebo zemřít, je to knížka víceméně, jak se připravit na nejrůznější krizové situace, počínaje vypnutou elektrikou, takže to skutečně, já si myslím, že ta osvětová činnost má poměrně velký význam ve společnosti a že eliminuje trošičku to, co stát zanedbal, to znamená různé ty branné výchovy a to vzdělávání společnosti, které ještě za nás, když jsem byl mladý, bylo v rámci nějaké studené války nebo něčeho takového a v současné době těm dospívajícím zcela chybí. Takže určitě tady ta činnost je pozitivní, ale říkám, řada vystoupení lidí, kteří se k těmto institucím a k těmto spolkům hlásí, včetně, řekněme, jejich jakoby zástupců nebo orgánů, tak tu politickou náplň má a obávám se, že skutečně potom to posuzování ze strany ministerstva vnitra nebude pouze o stanovách, ale bude o těch konkrétních výrocích a o těch konkrétních aktivitách, které budou mít. Tak jenom připomínku, knížku Přežít nebo zemřít od Aleše Přichystala. Já čtu každou neděli na pokračování. Samozřejmě se to nedává do archivu, ani se to nereprízuje. To je podle dohody s panem autorem. A už teď v neděli budu číst asi pátou část. Je to opravdu knížka, která by měla být v každé knihovně, protože se naprosto netýká žádné politické situace, ale jedná se, on tam potom píše v tom podperexu, že to je manuál pro přežití ve zlých časech. Přesně tak. Jako já samozřejmě, protože se o to problematiku zajímám, tak na spoustu věcí bych měl třeba trošičku odlišný názor, ve spoustě věcí bychom vedli diskuzi. Někde by měl pravdu on, někde bych měl třeba pravdu já, ale nemůžeme mít stejný názor na řešení všech těch problémů, které on tam řeší, ale rozhodně pro toho, kdo se touto problematikou nezabývá, kdo dělá prostě něco úplně jiného, ale chce vědět něco o tom, co by měl dělat, až nastane, tak by si tu knížku měl pořídit a nebo prostě vypůjčit nebo něco podobného a s tím obsahem se prostě seznámit, protože kam je potřeba prostě vědět, co s potravinama, jak uchovávat potraviny, když, jak se vyrovnat s tím, že neteče voda, jak se vyrovnat s tím, že nejde proud, jak se vyrovnat s tím, že je mi zima, nejde topení. Ano. A druhá věc, pane Skalický, mně to připadá trošku, řekl bych, nelogické. Jestliže tady máme nějaké organizace, které vyvíjejí činnost, ať už jsou to, třeba co se týče vojáků v záloze, tak jsou to branné dny pro mládež, kde se ty děti učí takovým, já nevím, fyzickým nějakým dovednostem, zvýšování fyzičky, učí se tam střílet ze vzduchovky, žádné samopaly a tak dále. A to je jedna činnost. A druhá činnost jsou potom politická prohlášení některých členů, ať už z té nebo z oné organizace, ale na to přeci oni mají podle ústavy České republiky právo, protože přeci oni to neříkají. Tohle to je názor našeho spolku domobrany, našich vojáků v záloze. Oni říkají své soukromé osobní názory a i politici, teda i vojáci a policisté mohou přeci vyjadřovat své politické názory, pokud to není ovlivněna jejich činnost vzhledem která k té přísaze vojenské nebo policejní. Takže já bych to nedokázal rozlišit, co je osobní názor toho kterého člověka a
měl by se posuzovat pouze ta činnost, kterou ten spolek dělá. Protože ty jednotlivci přece mají právo vyjádřit svůj politický názor, protože žijí v této zemi, v této době a samozřejmě jsou součástí té politiky. Já vím, rozhodně, jak si s váma nemohu nesouhlasit, ale prostě uvědomte si, že nežijeme ve vzduchoprázdnu a pochopitelně jsou tady určitá politická zadání, která prostě tu činnost té legislativy ovlivňují. A samozřejmě něco, jak si, co asi normální slušný člověk považuje za zrůdné, to znamená různé ty šílenosti, co plodí ty takzvané evropské hodnoty a podobné věci, je víceméně tolerováno a není proti tomu vedena kampaň a není to důvodem pro to, aby ty jedinci, co ty nesmysly plodí, byli nějakým způsobem postihováni, tak jiný názor, samozřejmě, který, jak říkáte, taky mají na něj lidi právo, tak samozřejmě tím předmětem toho nějakého postihu nebo nějakého znevýhodnění je. A to samozřejmě se bohužel přenáší i do té legislativní tvorby a máme parlament, jaký máme, máme vládu, jakou máme, jsme na tom velmi dobře ve srovnání třeba s Německem, s Francií, s Británií. A prostě musíme tohle vzít na vědomí, byť se nám to nevždy úplně líbí. Tak, teď jste řekl velikou pravdu, pane Skalický. Přesně tak. Záleží na politickém zadání. A jelikož Evropská unie, Evropská komise a v rámci Lisabonské smlouvy my jsme povinni to akceptovat, tak tam je velká, řekl bych, enormní snaha o jakékoliv odzbrojení evropských obyvatel, o jakýkoliv potlačení vzpoury proti té islamizaci a to té porobě jakýmkoliv způsobem, tak je na snadě, že tady by ten establishment a máme ministra vnitra pana Hamáčka, takže já si myslím, že to je úplně řečeno vše, že tady by zřejmě šlo tou formou bez jakékoliv didaktiky, ale striktního zákazu, aby se zamezila činnost těchto organizací. Na druhé straně se zeptám, pane Skalický, proto taky ještě dodávám, tam okamžitě byla sankce 200 000 korun pro jednotlivce a já nevím nějaký 1,2 milionu pro organizaci, pokud by se nerozpustili, když dostanou příkaz. A já se vás zeptám, stejně tak, jako zakazovali Němci za okupace tady třeba baráčníky, sokoly a všechny vlastenecké spolky, tak oni tyto spolky přešli do ilegality. Oni zkrátka dělali to, co dělali, jenomže to dělali ilegálně. Bylo to pro ten establishment německý tehdy o to obtížnější, že to nebylo vidět, že to bylo dělané konspirativně. Nemyslíte si, že pokud tady bude na základě tohoto zákona a výkladu nadstavby tyto spolky zakázány, tak zaprvé se tím ohromně spopularizují. Češi vždycky mají rádi to, na co ten stát nadává. Podívejme se třeba na Andreje Babiše. Čím víc se na něj nadává, čím víc se na něj hází kýble špíny, tím větší má podporu u lidí. Češi už zkrátka takový jsou. Nemyslíte si, že by toto striktní vyžadování bylo, teďka myslím z hlediska státu, kontraproduktivní? Nemyslím. Já skutečně zopakuju, co jsme říkali už asi před rokem. Co se týče domobrán a těchto spolků, jejich význam je v bezpečné České republice naprosto marginální. Je to pár nadšenců, kteří se, ať už třeba chtějí věnovat nějaké té branné přípravě dětí, někteří mají ta politická prohlášení, která tolik vadí, a někteří napíší knihu. Ale jsou to skutečně, jsou to jednotlivci, kteří tomu obětují nějaký svůj volný čas, nějakou svoji aktivitu, ale rozhodně nejde o masovou věc. Přesně tak. A nepůjdem o masovou věc do té doby, dokud tento stát bude bezpečný. To znamená, dokud bude si
stát víceméně plnit svoje povinnosti vůči občanům, to znamená zajistí, bude jim garantovat bezpečí, to, že prostě jim zůstane stát barák, že zůstane stát auto na místě, kde ho nechali, že jim nikdo nevykrade statek, neodvede dobytek, nezapálí stohy, tak tyto víceméně snahy o jakési organizování lidí do těchto domobran budou skutečně marginální a budou na okraji té společnosti právě u těch nadšenců, ať už politických, anebo těch vzdělávacích, kteří skutečně chtějí nějakým způsobem povzbudit tu myšlenku toho, té schopnosti se bránit a schopnosti řešit mimořádné situace u populace. Ve chvíli, kdy stát selže a když se mu rozpadne bezpečnostní situace, tak potom teprve tyto spolky a tyto domobrany budou mít rozkvět, budou mít obrovský nábor lidí, kteří budou chtít nějakým způsobem pro tu bezpečnost něco udělat. Takže to má stát v ruce. On to spopularizuje jednoduchou věcí. Jedině je to, že nezvládne bezpečnostní situaci v zemi. Do té doby je to marginálie, kterou nemusí vůbec řešit. Můj názor je, že nemusela řešit ani ten paragraf 2, ale je to samozřejmě rozhodnutí státu a pravděpodobně velký význam na to má právě ten tlak zpravodajské služby, který se to asi nějakým způsobem prostě vynucuje tím, že to je jakoby v úvozovkách není to nebezpečné, protože tam skutečně nikdo není a akorát novináři o tom hodně píší a píší o tom občas i naprosté bláboly, které neodpovídají skutečnostem jenom proto, aby prostě splnili nějaké zadání a pošpinili někoho nebo něco podobného. Ale takže ne, do té doby, dokud bude bezpečná Česká republika, nehrozí ani ilegalita. Já skutečně spíš si myslím, že ve chvíli tento zákon projde tak, jak je navržen, a nemyslím si, že by byla tragédie, kdyby tak prošel, tak ty spolky si prostě vyberou. Někdo řekne, chceme dělat politiku, chceme udělat politický subjekt, který bude víceméně prosazovat vystoupení z NATO nebo vystoupení z něčeho, nebo bude a vzdá se těch zbraní. A právě ti, kteří inklinují k tomu, že budou vzdělávat tu mládež a že budou dělat tu střeleckou přípravu a že budou dělat tu přípravu pro nějaké té krizové situace, tak ty třeba řeknou, kašleme na politiku, žádná politická prohlášení, nic, ale my jsme prostě nějaký braný klub, který prostě řeší přežití v krizové situaci, včetně střelecké přípravy. A možná se zasadí právě třeba i do té druhé části toho zákona, že si zajistí tu aprobaci a akreditaci, aby mohli tu střeleckou přípravu pro ty další spoluobčany dělat. Takže nevidím to jako tragicky, domnívám se, že naše společnost se s tím bez následků popasuje, když to bude tak, jak to je. Říkám, kdyby to nebylo, asi by to bylo lepší, ale prostě jsme v situaci, kde tomu nezabráníme a asi nemá cenu kvůli tomu dělat nějakou protestní aktivitu nebo něco podobného, protože skutečně nebezpečné to není ani tak, ani tak. Tak jdeme na druhé téma. To je návrh agentury ECHA, nebo ECHA, já nevím, jestli tak se to čte. ECHA, Evropská chemická agentura. Tak ECHA. Já jsem neviděl, jestli to je zkrátka CH nebo CH. Chemiko. O tom používání olova ve střelivu a v rybářských závažích. Pokud já se pamatuji, a možná se mýlím, tak mě prosím opravte, vy jste odborník, tak zákaz používání olověných broků už platí delší dobu na mokřadech. Tedy tam, kde se střílejí třeba vodní ptactvo, které když není zastřelené a je zraněné, takže by mohlo být tím olověným brokem kontaminováno. Ale proč pro boha chtějí totálně Evropská komise, zatím je to návrh, zakázat používat olovo ve všem střelivu, přičemž armáda bude mít výjimku, ale Policie České republiky výjimku nedostala. Tak zase je to pro mě je to naprosto nesmyslný zákon, který má jeden jediný účel. A teď to se říkám z mého laického hlediska. Za prvé zdražit střelivo
a to hodně, protože jsem četl, že náboj do brokovnice lovecké s olověnými broky stojí 5 korun. Pokud by to byly ocelové broky, tak to bude stát 25 korun. A za druhé, rapidně se s tím sníží životnost zbraní. Tak teď bych prosil vás o tom, zatím je to návrh té komise ECHA, ale je to zveřejněno, to bylo 21. srpna 2019, takže je to poměrně čerstvé měsíc. A mě by zajímal na to váš názor, pane Skalický. Pak se popovídáme ještě o těch dalších příčinách a následcích. Jasně. Co se týče, zmínil jste zákaz používání olova na mokřadech, tam pochopitelně základní problém je to olovo, které spadne do vody, broky, ten vodní pták nebo vodní živočich to sežere, pohltí a samozřejmě při tom průchodu trávicím ústrojím na ten olověný brok působí různé chemické látky ze zažívacího traktu toho živočicha a tam může docházet k nějakému narušení toho povrchu jinak velice jaksi inertního kovu, který je velice netečný v tom v té přírodě a samozřejmě může dojít k nějaké kontaminaci toho životního prostředí. To máme zakázáno už asi 8 let, je to víceméně naše česká soukromá národní aktivita. Myslivci samozřejmě s tím problémy mají, museli v řadě případů vyměnit zbraně, které jsou zkoušené na použití ocelových broků. Ty broky samozřejmě mají trošičku jinou balistiku, to znamená, je větší podíl poraněné zvěře a není to úplně prostě, nezachází se s tím úplně stejně při tom lovu. Takže říkám, jsou s tím problémy, ale má to určité opodstatnění právě v té kontaminaci toho životního prostředí, ke které mohlo docházet. Co se týče toho suchozemského zákazu, ten je připravován asi 3 roky s tím, že v období kolem eurovoleb samozřejmě to někteří nás, protože my jsme upozorňovali, že ten zákaz stále je ve hře a že bude zvednut, protože samozřejmě víme o tom, že se jedná jednoznačně o program odzbrojení, nebo jedná se o jeden ze segmentů programu odzbrojení evropské populace a víceméně uvedení evropské populace do stavu naprosté bezbrannosti. Takže bylo jasné, že to bude zvednuto, byli jsme označováni za konspirátory a samozřejmě k tomu nyní dochází a dochází k tomu obráceně, než jste říkal, to znamená, je to Evropská komise, kdo té Evropské chemické agentuře dala pokyn, aby to zařadila. Ano, ona to znamená, požádá. To znamená, je to z aktivity Evropské komise a víceméně tím je dáno, že to zařazeno bude. Jo, to znamená, není to o tom, že bychom soutěžili, zda bude nebo nebude, protože ta sfalšovaná, ta padělaná studie o tom, jak je olovo nebezpečné, kde samozřejmě byly vzaty, nebo respektive je citován materiál, ale ten závěr z toho materiálu je úplně pozměněn. To je, kdo by měl zájem, tak na stránkách Sdružení Lex je poměrně hezký rozbor od pana Karáska k této problematice, jak Evropská unie lže, normálně natvrdo lže, a jak víceméně spadělala jakýsi znalecký posudek o nebezpečnosti olova. A víceméně bylo nám všem jasné, že prostě k tomuhle z tomu jednou dojde. Teď Evropská komise jedna končí, takže na té si můžeme vylévat tak, jak chceme. To jsou loutky, které odchází prostě do zákulisí. Z části samozřejmě to loutkové divadlo budou hrát dál za poměrně pěkné peníze. A tím pádem si může dovolit se zdiskreditovat, no tak samozřejmě tohleto před svým odchodem nějakým způsobem se snaží zajistit. A mělo by to být, právě to olovo by mělo být zařazeno mezi zakázané látky pro použití v rybářských olůvkách, no dejme tomu, může to být z jiného materiálu, ale samozřejmě ve střelivu, kde je nenahraditelné. Je nenahraditelné zejména ve střelivu 22LR, to znamená malorážka, která, já si nedokážu představit, že by fungovala s něčím jiným. A v ostatním střelivu je nahraditelné
poměrně velmi obtížně, když teda nebudeme třeba hovořit o tom, že by bylo vhodnější pro výrobu střel zlato, ale tam gram stojí 1000 korun a lugr má 7,5 gramu, tak to máte jedna střela 7,5 tisíce ve zlatě, což asi nepůjde. Takže tam je nahraditelné třeba měkkým železem s tím, že by se tam dával jakási košilka z nějakého plastu a nějaký tombakový nebo mosazní plášť, ale samozřejmě ta střela by měla naprosto jinou balistiku, protože by byla lehčí, byla by větší, chovalo by se to jinak a samozřejmě by byla dražší. A o tom samozřejmě to je, to znamená víceméně připravte se na to, že se nebudete schopni učit střílet, protože to prostě nezaplatíte. Když se chcete naučit ovládat zbraň, potřebujete z ní vystřílet 1000 ran, teď těch 1000 ran vás v devíce lugru stojí 5000 korun, když to bude za 30 korun ta ráno, tak samozřejmě to bude 6x dražší a už ne všichni na to budou mít, takže je to o tom skutečně, jak vytvořit, je to další cesta, jak vytvořit prostě z občanů Evropy bezbranné ovce, s tím, že samozřejmě to zasahuje tu policii nebo bezpečnostní složky obecně v rámci celé Evropské unie, nehovoříme pouze o policii České republiky. Tam samozřejmě vzrostou náklady a opět klesne víceméně možnost ty policisty trénovat a cvičit, protože samozřejmě ani ten stát nebude schopen unášet ty náklady v plné výši, tak jak je nese teď. Takže o tom to je. Ano, já jsem četl vyjádření policie České republiky, že se v rámci povinných střeleb, protože policisté mají povinné střelby, takže se vystřílí těch asi 1 300 000 nábojů za rok v těch střelbách. A kdyby to mělo být, jak jste říkal, 5x, 6x dražší, tak policie by na to neměla peníze, tak by nemohla tak trénovat. Je to opravdu, je to svinstvo a je to dělaný jenom proto. Jinak četl jsem nějakou informaci o tom, že česká vláda s tímto nařízením příliš nesouhlasí. A já se vás zeptám, co by se stalo, kdyby česká vláda zkrátka řekla, vy si tam nařizujte, co chcete, my budeme používat tu střelivo, jaký jsme používali tady desítky a možná stovky let a nehodláme na tom nic měnit. Podívejte se, Maďaři něco podobného udělali. Máme veliký problém. A dokonce dneska na program sněmovny se podařilo dostat bod, který se tímto problémem zabýval. Takovým lídrem toho byla předsedkyně výboru pro obranu paní poslankyně Černochová, která připravila usnesení asi o 7 bodech, které víceméně globálně to usnesení odsuzuje tuto snahu Evropské unie a vyzývá víceméně k tomu, aby nás nechali na pokoji. To usnesení bylo z těch 7 bodů, asi 5 bylo přijato, 2 byly odmítnuty, ty 2, které byly odmítnuty hlasování, bohužel teda hlasy poslanců, ano, ty zavazovaly pana premiéra, aby něco konal v Evropské unii, ale ono by to stejně asi nemělo moc smyslu, ani kdyby ho zavázali tomu. Ale problém je to, že my máme teda nejen stanovisko vlády, ale my máme teďka to rozhodnutí zákonodárného sboru, což je poslanecká sněmovna parlamentu České republiky, který to odmítá. Máme to vlastně 2 hodiny nebo 3 hodiny. A je nám to úplně na nic, protože Česká republika díky lisabonskému diktátu je protektorát. A tento proces zakazování nejrůznějších látek v rámci toho programu REACH, to znamená v rámci toho nařízení Evropské unie z roku 2006, tak je to nařízení Rady 1907 z roku 2006, 18. prosince, tak víceméně to byla takové blanketní povolení, blanketní jaksi pandořina skřínka a teď to funguje tak, že komise dá pokyn té Evropské chemické agentuře a oni to tom prostě na ten seznam připíší a už to platí. A platí to formou nařízení, to znamená platí to na celém území říše, včetně všech protektorátů, aniž by musel kdokoliv
z těch dotčených zemí, ať už ať parlament, senát, vláda, ministr, nikdo se k tomu nemá co vyjadřovat. Prostě platí to. Takže jestliže někdo příši nařídí, že prostě od 1. ledna 2021 se nesmí vyrábět a prodávat střelivo s obsahem olova, tak to prostě platí a platí to pod sankcí. A víceméně i náš pan prezident si k tomu může říkat, co chce, a jsme víceméně v háji. Je to o tom, že prostě Česká republika není samostatným suverénním státem. Je to tak, ona ta, ta Evropská unie, ona opravdu dělá všechno pro to, aby z nás udělala ovce, ale nejenom to. Ona ta, jak se to říká, ta chemická agentura, tak ona už si dokonce vymýšlí takové ptákoviny, jakože se zakáže dávat metanol do ostřikovačů aut, to znamená alkohol nějaký, aby to nezamrzlo v zimě. Tak to už jsou úplný nesmysle přeci. No, to je víceméně takové opatření, to iniciovali Poláci, pravděpodobně tam měli větší množství případů, že někdo pil kapalinu do ostřikovačů, no upřímně řečeno, to je snad jeho problém. No právě, no. Místo toho, abychom řešili prostě třeba osvětu, že prostě kapalina do ostřikovačů se nepije a že si mají jít koupit rum, když se potřebují ožrat, tak řešíme to, že zakazujeme nejlevnější alkohol, který je, to znamená synteticky vyráběný metanol, do nemrznoucích směsí. Jsou to jeden nesmysl za druhým, pochopitelně. Obdoba je třeba v té elektrotechnice ty zákazy žárovek a nejrůznějších výbojek a podobných zařízení a vysavačů, takže vysáváte třikrát tak dlouho s polovičním výkonem. To je skutečně debilizace, to je další stupeň debilizace a v tomto případě těch zbraní a střeliva to je způsob i víceméně jaksi způsobení bezbranosti těch lidí, ano. To znamená skutečně vytvoření toho ovčího stáda, kde ty vlci běhají kolem a tu ovečku si vždycky vyberou a sežerou prostě do libosti a jsou ty ovce bez ochrany. Takže je to opravdu zločin. Já jsem přesvědčen, že nějaké formě asi se mu neubráníme, jestliže nedojde k výraznému odporu v Německu, ve Francii, v Itálii. Bohužel teda v Itálii proběhl takový ten polopuč, kdy byla odstraněna normální vláda, je tam jakási kolaborantská klika. Takže obávám se, že to nějakou formou projde. Za nás víceméně bojuje v Evropském parlamentu, co může pan generál Plaško, ale uvidíme, co zmůže. Já se obávám, že ta jeho snaha spíš bude do toho, že nás bude moci informovat, ale že to nezvrátí, jo? Mám z toho velice, velice špatný pocit. Já taky, jich tam málo. Tak a teď jsme se dostali k třetímu tématu, které určitě neprobereme, tak se k němu vrátím ještě po přestávce. A to je debilizace společnosti. Pane Skalický, vy jste se to už zmínil, ta debilizace evropské společnosti, včetně české společnosti, tou Evropskou unií, dosahuje tak nezměrných rozměrů, že debilizace Sovětským svazem a komunistů byla proti tomu procházka rajskou zahradou. Protože to, co oni do nás teď cpou, všechny ty zákazy, příkazy, to je něco neskutečného. A je to, jak se ví, je to komplexní. Co byste nám řekl k té debilizaci společnosti? No, ono to není jenom ty orgány Evropské unie, to je pouze nástroj, to jako není reálná vláda. Samozřejmě nikdo si nemyslíme, že Juncker skutečně někomu něčemu vládne. To je spotřební materiál, kašpárek, který se teďka nahradí a bude tam jiný šašek a za 4 roky tam bude zase jiný šašek a ta skutečná reálná vláda, ten deep state, jak říká pan prezident Trump, ten stojí samozřejmě skryt v pozadí a ten si ty loutky mění. Ta debilizace se týká nejen Evropy, ale týká se celého euroatlantického prostoru. Ano, ano. Když si sledujete americká média, tak samozřejmě je velmi těžká debilizace americké populace, zejména ze strany těch pseudodemokratů, to znamená takové té clintonovské kliky
a ano, těchto přesně. vykonavatelů toho právě té vůle toho deep stateu proti Trumpovského. Takže je to samozřejmě komplexní program. Podle mého přesvědčení se jedná o program naprosto jednoznačně řízený, protože stejně tak, jako nemůžete tisíckrát za sebou vyhrát první cenu ve sportce, tak není možné, aby to, co se děje, se dělo náhodou a spolu to náhodou souviselo. To je skutečně do sebe zapadající skládačka darebáctví, lumpáren a zločinů, která je postavena na komplexní infiltraci společnosti, na infiltrované politické scéně, na systému těch zmíněných politických loutek jako spotřebního materiálu, to znamená loutka se okouká, udělá svoji špinavou práci, je poslána k čertu s balíkem peněz a je najata jiná loutka, která dělá další špinavou práci. Na komplexní infiltraci školství od nejmenších dětí, prakticky od jeslí až po postgraduální vzdělávání, kdy to školství je samozřejmě závislé na té politické garnituře a díky té infiltraci prostě dělá tu špinovou práci, kterou má. Na médiích, která jsou samozřejmě ovládána nebo vlastněna těmi majiteli, které zase končí u toho deep state. A na uzurpátorech, to třeba se stalo bohužel v roce 2000 České televizi, že jo. A samozřejmě na nevládním sektoru, který je zase placen, vytvořen, režírován zase tím hlubokým státem v podání výroku pana prezidenta Trumpa. Takže to je, všichni jsme cílem této kampaně za víceméně pomoci nebo s účastí právě všech těch nástrojů, které jsou proti nám postaveny. Je to tak, já bych ještě dodal jednu věc, že jsem se dočetl nedávno, že ten deep state má minimálně v každé vládě své lidi. Jsou to lidi, kteří byli zvoleni, ale kteří si jezdějí anebo dostávají ty notičky právě od tohohle tajného ředitele světa a ty podle toho konají. Já když se podívám na vystupování české vlády, tak mě napadají hned několik poslanců a několik politiků a ministrů, kteří tomu odpovídají. Mimochodem, já jsem zapomněl na jednu věc, pane Skalický, co říkáte tomu, že pan europoslanec Zdechovský v Parlamentních listech napsal o tom zákoně, o tom střelivu, že to je hoax. Že to je nesmysl. No to už jsem říkal, já jsem byl mnohokrát jaksi označen za nosiče fake news, když jsem říkal, že samozřejmě ta Evropská unie s cílem nás ozbrojit toto provede. Měl jsem tu čest i s panem poslancem na toto téma mluvit osobně na jedné jeho akci v Českých Budějovicích. A já pana poslance Zdechovského považuji za jednoho z nejchytřejších lidí v KDU, ale já si nedokážu vysvětlit, jak je možné, že takto inteligentně, takto vzdělaný člověk, upřímně řečeno, to sežral, jak to říkám to pejorativně, prostě, že na to skočil, protože to, že to je podvod, to, že prostě to udělají, to bylo asi jasné všem, kteří s tou Evropskou unií už někdy měli co dočinění. Já jsem se nějakým způsobem angažoval třeba v rámci té novely směrnice a tak dále, že jsem s pár lidmi v rámci těch evropských struktur musel hovořit a bylo jasné, že to udělají a že to chtějí udělat a byly jasné jejich motivy. Pan poslanec Zdechovský na tom postavil část své kampaně, prostě, že toto jako ta správná Evropa jako neudělá a nepřipustí a byl teda znovu zvolen. Bohužel prostě došlo, já bych byl rád, kdybych pravdu neměl a kdyby měl pravdu pan poslanec Zdechovský, ale samozřejmě z hlediska reality to bylo vyloučeno a je to, kam považuji to za velmi smutné a nedokážu si vysvětlit prostě, jak člověk víceméně jeho zkušeností a jeho rozhledu na tohle může skočit. No, ono se taky může stát, že on to musel říct.
Ano, to samozřejmě to jsem jako plně říct nechtěl, ale když jste to řekli, tak vám bohužel to musím odsouhlasit, že to musel říct, anebo že to věděl a že víceméně zvěstování této věci se hluboce nehodilo do předvolební kampaně, což je taky samozřejmě možné. Tak a teďka se podívejme dál na tu debilizaci. Už jsme hovořili o tom, že se to děje už od malých dětí v mateřských školkách. Ale už jsme hovořili i o tom, že jsou ty zástupci, ty loutky, že jsou infiltrovány do všech úřadů, do všech státních institucí po celém euroatlantickém prostoru. Ale teď se řekněme, jak je možné, pane Skalický, že jedni z těch nejvíc takových těch infiltrátů jsou ty různé neziskovky a my si je ještě platíme z našich daní. Mám třeba na mysli Člověk v tísni. Ten dostává... To je právě ta infiltrace do politiky, která samozřejmě přesahuje. To znamená, ono to je taková metoda cukru a biče. Ve chvíli, kdy ten politik vyhoví a ten stát o ty peníze daňového poplatníka okrade ve prospěch této organizace, o této páté kolony de facto, tak má klid a je mu nějakým způsobem pomáháno. Ve chvíli, kdyby se postavil na odpor, tak pochopitelně bude skandalizován, dehonestován a politicky zlikvidován, popřípadě se zaangažuje nějaká služba, která na něj bude hledat nějaký kompromitující materiál, aby bylo možno ho buď vydírat a zlomit, anebo zlikvidovat. Takže samozřejmě je to ten politik, kde jde cestou jaksi nejmenšího odporu a kolaboruje de facto proti své zemi tím, že prostě této páté koloně dává prostředky. Jo, jinak si to nejde vysvětlovat, než prostě strach, stejně tak jako politici mají strach třeba z České televize vyjadřovat se jaksi pravdivě k problematice České televize, tak politici mají strach vyjadřovat se k pravdivě problematice těchto jaksi pseudoorganizací. A bohužel nás to stojí peníze, ale bohužel nás to stojí také teda ty naše práva a svobody, které tímto procesem jsou oklešťovány. A oni to mají opravdu, teď jste hovořil o České televizi, já k tomu ještě přidám celý mainstream, oni k tomu mají sofistikované metody. Ano, já nepochybuju třeba o tom, teďka měli jsme, nebo ještě stále doznívá kauza Andreje Babiše. Já plně věřím tomu, že pan Babiš, když jaksi jakási služba, ať už soukromá nebo státní nějaká, vyštrachala Čapí hnízdo, tak pan Babiš nepochybně dostal nabídku, kterou nemohlo odmítnout na to, aby něco konal proti této zemi a s tím, že to zůstane pod pokličkou. A jako ke cti pana Babiše patří to, že to vyplavalo na povrch, protože zřejmě nevyhověl. Takže stává se to, pravděpodobně to bude prostě asi základní nástroj jaksi práce s politikem, taková ta metoda cukru a biče, to znamená, pakliže nám vyhovíš, tak my tě pochválíme a pakliže nám nevyhovíš, tak na tebe vyhrabeme, co jsi dělal před 10 lety. Ano, ale jenom zase na někoho. Podívejte se, ve stejném roce, jako bylo Čapí hnízdo, tedy 2009, současný primátor Prahy, Pirát Hřib, koupil dům a dnes je tím bývalým majitelem pro nedodržení kupní smlouvy zažalován. To je občanskoprávní spor, to není trestní kauza, my nevíme, jak to tam bylo, ale samozřejmě primátor Hřib patří k těm správným, kteří dělají to, co mají, to znamená, já si myslím, že tam samozřejmě určitě bude spousta kompromitujících materiálů, které nějakým způsobem budou ať už pravdivé nebo nepravdivé, ale budou vytaženy teprve tehdy, kdyby pan primátor nedělal to, co má, to, co se od něj očekává. Tak právě to jsem chtěl doříct. Zatímco udělal Andrej Babiš, neudělal vůbec nic, jako finální zpráva toho organizace OLAF evropské, tak že nebyl porušen žádný zákon Evropské unie, co se týče dotačního
titulu. On jenom využil a po průběhu 5 let to nepřevzal zpátky, ale hodilo se to proti němu. A ti sami lidé, kteří proti Babišovi dělali, a není to můj šálek kávy, já nemám rád oligarchy, protože já tvrdím, že oligarchové v politice nemají co dělat, protože jsou právě vydíratelní. Tak jistě. Proti panu Hřibovi, no Ježíš Mere, ty nebyl v politice, ale to ten Babiš taky nebyl v tom roce, když dělal Čapínízo v politice. A tady jasně vidíme, jak ten Deep State si vybírá ty, kteří mu nelezou až tak moc pod fousy, a po těch jde, a ti, kteří mu po těch fousech hladějí a jdou, dělají všechno to, co chtějí oni, no tak tam je to všechno v pořádku. Ale ono to je i tím, že tyhle ty debilizátoři, takže oni mají moc v médiích. A těch médiích, podle starého českého přísloví, říkají zloděj křičí, chyťte zloděje. Oni těm, třeba nám, kteří tady říkáme pravdu, tak nám říkají, že jsme dezinformátoři, konspirátoři, ale přitom oni pouštějí dezinformace a lži. Přesně tak. Tam jde o to, že víceméně majitelé médií, majitelé průmyslových podniků a majitelé bank víceméně se stýkají do jedněch rodin. To znamená, je to, zase už jsem to zmiňoval, je to to www.nasdaq.com, to znamená de facto americká burza, kde si můžete ověřit, kdo jakou korporaci nebo jaká instituce, jaké korporaci má většinové podíly. Skončíte u Fedových bank a u Velké čtyřky a u těch jsou víceméně veřejným tajemstvím ty vlastníci, ty Rockefellerové, Rothschildové, Warburgové, Morganové a podobné věci. To znamená, víceméně ten Deep State je jasně definován nějakou skupinou rodin a musíme si to představit jako takovou cibuli, to znamená, kde to jadérko je těch 12 rodin a kolem toho jsou ty slupky, které nějakým způsobem na tom systému profitují. To znamená, každý je zaangažován nějakým způsobem, každý je nějakým způsobem zaháčkován a má z toho nějakou výhodu a proto ten systém nějakým způsobem drží pohromadě a drží pohromadě proti nám. A jak se tomu můžeme bránit? Těžko. V první řadě to vědět. Ano, přesně tam je, tak. Tam je problém, že přesně jak jsi to říkal, že víceméně my se tady bavíme o Babišovi, o Čapím hnízdě, řešíme tady zástupné neexistující problémy, řešíme tady prostě vysloveně fake news, to znamená prostě něco, co si někdo vymyslel, abychom se o tom bavili, abychom tím ztráceli čas. A kdo ví, komu patří jaká firma? Kdo si to zjistí? Kdo ví, jaká banka komu patří? Kdo ví, komu patří CME? Kdo ví, komu patří CNN? To znamená, jestliže dostávám nějakou informaci, tak v první řadě se musím zeptat, kdo mi tu informaci dává, to znamená zjistit si, komu to patří to médium, nebo kdo ho ovládá to médium, kdo ho uzurpoval, jestliže budeme hovořit o médium, které platí daňový poplatník, tak kdo ho uzurpoval a proč mi to říká? Proč zrovna tuto informaci od něj dostávám? Protože musím to brát, že to není charita, že to není prostě o tom, že by mi chtěl obohatit jaksi moje vědění, ale že tu informaci dostávám s nějakým cílem, abych něco konal, abych nějakým způsobem nějak přemýšlel. A proč zrovna on mi tuto informaci říká? To je jediná cesta, jak můžeme jako lidi se dobrat k tomu, jaká hra se s námi hraje. To znamená analyzovat informace, ne každý na to má čas, ne každý víceméně má nadání se v těch zdrojích hrabat, ne každý je schopen unést tu pravdu, kterou si nakonec třeba zjistí a špatně by se mu žilo a špatně by se mu spalo, kdyby to jaksi v plné šíři věděl to, co se děje a že ty informace jsou vždycky nějakým způsobem nějak modifikovány a ty informace jsou vždycky nějakým způsobem nějak zkresleny, tak aby to vyhovovalo tomu, kdo vám ty informace předkládá. Tak pane Skalický, máme 20. hodinu. My si dáme teď, vážení přátelé, s panem Skalickým 4 hodiny přestávku, pustíme si nějakou pěknou písničku a od 8:45 budeme zase pokračovat
A vy budete moc psát SMSky na známé telefonní číslo nebo i volat na to studia 731 720 756 je ten telefon na pana Skalického z dotazy. Ale ze začátku bych ještě rád probal poslední takový debilizační a velký problém, a to je to díky té Grétě ten klima šílenství. Ale to až po přestávce, ano? Moc se těším a děkuji. Zatím snaž to hodinky se odmlčím. A je po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer. Tak a já bych teď jenom v krátkosti, abychom dali prostor posluchačům, mluvil o tom klimatickém šílenství, protože já to vidím jako velmi nebezpečné. Je to další debilizování společnosti a nejsmutnější aspoň pro mne na tom je, že je zneužitá duševně nemocná holka. No, máme asi ta víceméně, ono to jde ruku v ruce. Je společnost je debilizována a současně, aby společnost na takový podvod skočila, tak musí být už dostatečně jaksi připravena na to. To znamená, musí k té debilizaci už v minulosti nějakým způsobem dojít. Máme asi dvě hlavní jaksi cesty, kde se využívá ta komplexní kampaň debilizační. Jedna věc je samozřejmě nenávist vůči Ruské federaci a z toho vyplývající všechny ty srandičky s 2% HDP a ty obrovské peníze, co na to jdou a tak dál. Ano. A druhá největší, jaksi druhý největší, jaksi ten zájem je klimaalarmismus. Je to postaveno na dogmatu, což dogma, to je jako jakoby církevní dogma, to znamená, když jsem chodil na katechismus i jako nevěřící, abych se to naučil, tak mi kněz vysvětlil, že dogma je něco v tom smyslu, o čem nediskutujeme. To znamená, prostě to se stalo a vůbec se neptej proč, jak a tak dále, prostě to tak je a tečka. Takže přesně takhle nám předkládáno dogma, že člověkem vypouštěný kysličník uhličitý způsobuje takzvaný skleníkový efekt, který omezuje odrážení tepla zpátky do vesmíru, které na nás ze sluníčka dopadá a tím se teplo planeta ohřívá. To je dogma, o tom prostě nesmíme diskutovat a to tak je. A na tom se staví celý ten alarmistický systém. Ten vliv kysličníku uhličitého, ani vliv člověka zatím prokázán nebyl. Všechny studie, které byly nějakým způsobem prezentovány ve prospěch tohoto dogmatu, tak byly zdiskreditovány sami těmi alarmisty, že tam většinou buď vznikly nepřesnosti v měřeních, anebo tam byl přímo otevřený podvod. Takže my v současné době ani nevíme, že tento jev existuje. My víme, že asi dochází k nějakým změnám klimatu, ale nevíme proč a nevíme, zda to způsobil člověk. Nicméně samozřejmě stavíme na tom náš život a stavíme na tom naše schudnutí, naše omezení a stavíme na tom spoustu finančních toků ve prospěch spousty subjektů, že to jakoby existuje, byť nemáme proto žádný důkaz. Naopak dokonce řada vědců vystupuje, skutečných vědců samozřejmě, ne těch aktivistů, ale skutečných vědců, jako je ve Spojených státech Nikolov nebo Zeller nebo v Austrálii Plimer, tak ty vystupují proti této teorii s tím, že na základě racionálních výpočtů říkají, že to není možné, že základním skleníkovým plynem v atmosféře na země kouli je vodní pára, nikoliv kysličník uhličitý, že ten kysličník uhličitý, jeho vliv je marginální, mnohokrát na zemi byla daleko vyšší koncentrace kysličníku uhličitého a nedocházelo k oteplování a tak dále. Takže dalším, kdo ve významným českým vědcem je pan doktor Pokorný, který víceméně se ve své vědecké práci celoživotní víceméně připojuje k těm zahraničním vědcům a poukazuje na možnost, nebo on je přesvědčen, že člověk je zodpovědný za klimatickou změnu, zejména za klimatickou změnu ve vztahu k suchu, které pociťujeme na území České republiky,
a to je ve vztahu k ničení lesů. To znamená, že není to vypouštění skleníkového plynu, kysličníku nebo oxidu uhličitého, ale je to odlesňovací proces v rámci České republiky, který byl akcelerován zásahy ministerstva životního prostředí. Určitě si pamatujete Bursíkův výšplecht, že je přítelem kůrovce, ano, úmyslně rozšířil kůrovcovou kalamitu na území celé Šumavy. V současné době máme kůrovcovou kalamitu na území celého státu. Hrozí, že přijdeme prakticky o všechny lesy nebo o většinu lesů. A samozřejmě lesníci říkají, za to může sucho, protože ty stromy jsou málo odolné, protože jsou vystaveny suchu. Proto si neporadí s kůrovcem. A pán doktor Pokorný říká, pozor, to sucho tady máme, protože máme ty lesy poškozené, protože ty lesy tu vodu přitahují a tím, že ty lesy nemáme, tak se způsobuje, že voda, která se tady vypaří, tak vzdušním prouděním je odváta jinam a spadne jinde a nespadne na území České republiky. A proto máme sucho. To znamená, že víceméně tady nám jdou ruku v ruce příčina a následek a že čím méně budeme mít lesů, tím více budeme mít sucha a čím více budeme mít sucha, tím méně budeme mít lesů. A říkám, musíme se podívat někdy na začátek 90. let, nebo 90. let, kdy jsme tady začali houfně pěstovat kůrovce a devastovat naše lesy. To je ten pan doktor Pokorný je pro mě vědecká autorita a rozhodně bych jí dal přednost z toho vědeckého hlediska, co se týče důvěryhodnosti, před takovými kašpary, jako byl pan Pačaurí, který byl dlouhá léta ředitelem toho IPCC, neboli mezivládního panelu pro změny klimatu, a který se proslavil, krom toho, že byl teda železniční inženýr, tak se proslavil víceméně šmelinou a mechanicem, machinacemi s takzvanými emisními povolankami, to znamená víceméně člověk v maximálním střetu zájmů, který víceméně páchal to nejhorší zlo. Takže to jsou a mimochodem v roce 2010 stojí i za právě tím podvodným avizováním roztání ledovců, to znamená on diskreditoval víceméně svými podvody ty alarmistické studie, které měly dokazovat ten vliv toho kysličníku uhličitého na tu globální změnu, tenkrát to bylo globální oteplování. Takže ta situace je složitá, já si myslím, že kdo má zájem, tak třeba by vás mohl požádat o nějakou tu studii toho pana doktora Pokorného, protože je to poměrně zajímavé čtení a je to velmi, velmi vědecky pojato, ale i čtenář, který nemá znalosti z botaniky a z fyziky a fyzikální chemie, tak to pochopí, co tam je řečeno a rozhodně bych chtěl se s ním nějakým způsobem seznámit. Vy jste zmínil ono duševně postižené dítě, tu Grétu. To je typicky pojato, jako je právě, jako vždycky to brala církev. To znamená, máme tady nějakou vinu, to je to, že vypouštíme ten oxid uhličitý, jakoby, to je ten náš hřích primární. Pak tady máme nějaké pokání. To pokání je nastavení těch penězovodů těm zločincům, to znamená uhlíková daň, emisní povolenky, ty nejrůznější odpustky, které jakoby máme za ten náš hřích platit, abychom odčinili tu vinu, že jsme si zatopili, nebo že jsme někam jeli autem, nebo že jsme se vykoupali v teplé vodě. A teď tady máme toho seslaného posla a tam ještě chybí, že teda je Gréta pana, to by ještě se dělo, aby to bylo prezentováno. A ta nám tady jakoby zvěstuje to poselství. Je to přesně tak, jak to dělali tisíciletí nejrůznější církve a nejrůznější náboženské společnosti, tak přesně do toho nějakým způsobem jsme manipulováni a já si věřím, že tato duševně nemocné dítě bylo vybráno i úmyslně, protože skutečně ta diskuze, přestože jsou věci, skuteční věci umlčování, cenzurování, zesměšňování, tak ta diskuze samozřejmě probíhá. A ono není vyloučeno, že ten podvod celý praskne. To znamená, že skutečně je to jenom zlodějina, je to skutečně jenom prostě o pumpování lidí, je to jenom o snížení životní úrovně lidí, ale není to o tom, že by skutečně ten kysličník uhličitý něco v té atmosféře dělal a že bychom ho nějakým způsobem měli řešit, že budeme muset řešit asi jiné věci.
A ten deep state potom se bude smát a řekne jako, no, jako a co, teď vy jste uvěřili tomu duševně nemocnému dítěti, tak co po nás chcete? Vy jste na to skočili, vy jste to chtěli, no, máte, co jste chtěli. Skočili jste na podvod, no to je ale váš problém, když to bylo nemocně duševní dítě, tak proč jste neposlouchali ty docenty, profesory, kteří vám říkali, že to je blbost? Teď vy jste to chtěli. To znamená víceméně to takové to zbavení se zodpovědnosti přes tím nejkřiklavějším možným způsobem. Prostě uvěřili jste nemocnému děcku. Je to třeba ty emisní povolenky, to je jako obchod se k tomu chová jako k nějakému cenému papíru, jaké nějaké akci nebo něčemu podobnému. Je to prostě cár, je to vygenerovaný nesmysl, který de facto opravňuje nějakého v uvozovkách znečišťovatele ovzduší, to znamená někoho, kdo spaluje ať už mazut, naftu nebo uhlí, nějaký energetický zdroj, nějaká elektrárna, tak ho opravňuje jakoby vypustit ten kysličník uhličitý do toho ovzduší a samozřejmě ty peníze nejdou na nic jiného, než že se prostě někde promrhají. A s tímto se prostě obchoduje, jako že to je skutečně nějaká cenná komodita. Mně to připadá, když vidím od Jiráska jaksi mistra Jana Husa film, sfilmovaný, tak to je přesně to, co se dělalo v tom roce 1405-10, to znamená prodej církevních odpustků. To znamená opět prostě tomu člověku se ať už skutečně nebo imaginárně prostě sugerovalo, že je hříšný a že prostě přijde do pekla, že se mu něco stane a někdo načmárá nějaký papír, že teda se mu nic nestane, že to má odpuštěno a že se zaplatí peníze a bude to v pořádku. Tak to je přesně paralela na tuhle tu dobu a je to přesně paralela na to, co kázal mistr Jan Hus z Betlemské kapli, prostě prodej církevních odpustků, tak to máme teď momentálně, máme teda prodej emisních povolenek non plus ultra to samý. A je to zase ta samá mafie, zase ten samý zločin, prostě tak, jak to bylo před těmi 600 lety. A je to přesně tak, jak říkáte, dokud Jan Hus nezačal kázat proti odpustkům, ze kterých měl král Václav IV. 25% zisku, jeho pokladna, tak to bylo v pořádku, ale jakmile se ho dotknul jeho peněz, tak se stal jeho nepřítelem. Přesně tak, je to o penězovodech. Je to o penězovodech, přesně. Tak a teď se dostáváme, vážení přátelé, k vašim dotazům. Předtím už nám volal nějaký posluchač, ale když pan Skalický mluvil, tak přece nemůžu vzít telefon. Takže teď můžete volat. Tak nejdřív SMS-ku. Dobrý večer. Zákaz olova mě pobuřuje a uráží. Jako aktivní střelec si náboje přebíjím sám a sám si i střely odlévám. Je to fajn koníček a člověk je zase trochu samostatnější. Mám doma asi 100 kilo olova, což mi vystačí na pár let střílení. Při cirka 2000 nábojů za rok mám olova na 5 let. Díky Evropské unii budu muset nakoupit asi 300 až 500 kilo olova ve sběrnách druhotných surovin. To znamená, že budu mít střeliva na příštích 30 let a nepředpokládám takovou životnost Evropské unie. Budiž tedy, já se takovým svinským způsobem těmi bruselskými hovady odzbrojit nenechám. Po úrazu z Břeclavské nemocnice vás pozdravuje Ondřej z Mikulova. Pane Ondřeji, my přejeme brzké uzdravení. Tak já taky přeju panu Ondřejovi brzké uzdravení, ale samozřejmě to, co pan Ondřej naznačil posluchačům, to je řešení. Máme jednu naději, že ty evropské zákazy se právě většinou týkají uvádění na trh a výroby. A jestli někdo má doma zásobu střeliva, tak pochybuju, že Evropská unie to bude chtít od něj vykupovat, i když v tomto případě bych ruku do ohně za to nedal, protože ten cíl odzbrojit obyvatelstvo je pro ně příliš lákavý, aby za to nevyhodili nebo aby za to nerozjeli ve Frankfurtu nad Mohrem nějakou dotačku na euro, to si myslím, že by zmákli. Takže bych víceméně jako ano, gratuluju panu kolegovi, ale asi bych to rád a tyhle věci neříkal. Tak já vám řeknu ještě jednu věc a řeknu to schválně. Já jsem se právě o tom dneska bavil s jedním známým myslivcem a on mi poděkoval, že to nevěděl,
No ale že půjde a že si nakoupí střelivo do zásoby taky. A říkal, budu chtít vědět, kdo mě na tom honu bude kontrolovat, čím střílím. Tak na honu asi ne, ale tam jde o to, že ty myslivci jsou nejméně ohroženým druhem, protože samozřejmě té zvěře v průběhu toho roku a tím pádem i té celé své lovecké kariéry neuloví tolik, to znamená nevystřílí tolik nábojů. Sem tam nějaký náboj na to, aby si nastřelili zbraň. Málo který myslivec, co znám, sportuje a většinou potom jde na ten hon, kde dá 2, 3, 4 rány a to je tak zhruba všechno. Takže nejvíc budou samozřejmě ohroženi sportovní střelci a budou ohroženi ty, kteří se připravují na to, aby byli schopni bránit ze zbraní v ruce život, zdraví a majetek a samozřejmě bude zlikvidována střelecká příprava mládeže, která střílí samozřejmě s těmi ať už zuchovkami, které tam bude velice špatná náhrada těch diabolek, a nebo střílí se zbraněmi 22 LR, to znamená malorážky, kde si nedokážu představit také, že ty střely budou z jiného materiálu než z olova. Máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím pane Kapale, zdravím pane Skalický. To, co zatím nějak tak nezaznělo, rozdíl střeliva pro vojáky a střelivo pro civilní potřeby, kde vojenské střelivo obsahuje ocelové jádro z velké části, toho olova je tam podstatně méně než pro civilní potřeby. A tak nějak mě přišlo, že s použitím oceli je zvětšena průraznost, větší ohrožení policistů. Jo, neprůstřelné vesty prostě jsou neúčinné proti tomu ocelovému jádru, i když vojenské střelivo má skalené oceli, ocelové jádro. Jako. To je tak všecko a budu poslouchat, hezký večer a naslyšenou. Naslyšenou. Yeah. No, zmínil jste ocelové jádro. U nás je jako pro civilní použití zakázáno střelivo průbojné, to znamená střelivo, které bude mít jadírko o tvrdosti větší než 250 stupňů Brinella. To je zakázané, ale to samozřejmě se nevyskytuje, to se vyskytuje maximálně v průbojně zápalných nábojích za 43, to je 762x39. Pokud jde o olověné jaderko z měkké, teda o ocelové jaderko z měkkého železa, tak to je takzvaná úsporná střela. Ta tady byla zavedena v době socialismu, kdy stát měl trošku problémy s dovozem olova, tak vyplňoval část té střely železem, kterého bylo dostatek. Příliš ty balistické vlastnosti nemění. A víceméně, ano, je to jedna z cest, ale bohužel stále ta střela měla takzvanou olověnou košilku, to znamená obsahovala olovo, které by podle těch evropských předpisů obsahovat nesměla, a tak olověná košilka by musela být nahrazena plastovou košilkou nějakého polyetylenu nebo něčeho podobného. To je samozřejmě řešení, ale jak jste správně zmínil, taková střela bude se chovat trošičku jinak, co se týče třeba odrazu. To znamená, bude vyšší ohrožení odraženou střelou. Ta balistika bude trošičku jiná, proto ta střela bude lehčí a bude samozřejmě trošičku jako větší. U nás byl v roce, tuším, 82 spuštěn projekt COSA, kdy armáda nahražovala klasické střely 9,3 mm Makarov projektily ze spékané ocele, ze spékaných pilin, a snažili se tím nějakým způsobem dorovnat rozdíl mezi výkonem klasického náboje 9 mm Luger, který byl používán na západě, a tím sovětským střelivem 9,3 Makarov, které bylo používáno v rámci varšavského bloku. Byla na to víceméně vyvinuta pistole vzor 82. A samozřejmě mělo to nějaké dopady, ať už to, že když někdo z té zbraně vystřelil v nějaké místnosti s tvrdou omítkou, tak to tam lítalo poměrně dlouho, ty odrazy. Takže ta odrazivost byla velmi vysoká. Mělo to samozřejmě vyšší energii než ten původní Makarov, protože to mělo vyšší rychlost díky tomu, že to mělo asi o 2 gramy méně, díky tomu, že to bylo z železa, nikoliv z olova.
A armáda potom od toho trošičku upouští a v současné době samozřejmě přezbrojuje na 9 mm Luger, což je ta klasická západní ráže. A tohle střelivo vznikalo někdy na konci druhé světové války úplně prapůvodně, to spékané železo, zase jako úsporná střela v důsledku nedostatku olova v rámci německé říše. To by se jmenovalo Sintereisen. Takže ty náhrady jsou, ale říkám, ty náhrady budou drahé a ty náhrady, které nebudou drahé, tak ty budou mít vždycky nějaké ale, tak jak jste zmínil. Já bych jenom připomněl, že v tom návrhu, to je směrnice, má armáda, evropské armády výjimku, policie ne, ale armády ano. Armády mají výjimku, ale samozřejmě to vojenské střelivo v současné době už v armádě není pravidlo, že v každé střelivo má jaderko, a kam to jaderko z toho měkkého železa tam nebylo z důvodu balistických nebo průraznosti, ale bylo tam z důvodu úsporných, to znamená, to olovo bylo drahé, dováželo se za devizi, tím pádem bylo daleko jednodušší tam část té střely vyplnit něčím, co je levnější. Je to spotřební záležitost, nikdo to hledat nebude, když to voják vystřelí, takže tím pádem prostě stát šetřil takto devizi. Nebyl to cíl prostě nějakou střelu vylepšit. Byl to prostě cíl ušetřit. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Mirek, východní Čechy. Já zdravím vás i vašeho hosta do studia. Moc rád poslouchám a měl bych takový jako dotaz, ještě jenom jako zpětně, jak váš host mluvil ohledně těch klimatických změn. Je to jedna taková zajímavá jako teorie, která jako spočívá v tom, že vlastně se stoupající hladinu vlastně po oceánu, tak samozřejmě i rozstávají třeba k ledovce v Arktidě. A tím pádem se vlastně mění salinita vlastně ty vody. Tím pádem by mohlo dojít naopak, řekl bych, k oslabení vlastně jako teplýho golfského proudu, který vlastně je vlastně napříč Atlantickým oceánem, a ten by mohl vlastně bych naopak způsobit právě jako paradoxní ochlazení vlastně jako klimatu v Evropě. Tak mě právě jako zajímalo, jaký na to má váš host názor, na tu určitou jako teorii. A pak taková věc, jdeme tomu, chtěl jsem takovou poznámku, že jdeme tomu třeba, když se vlastně mluví o těch různých emisí CO2, tak samozřejmě si člověk vezme, jaký ohromný množství vlastně jako spodin kouře a podobně třeba vypouští do atmosféry, samozřejmě třeba výbuchy sopek. Tam takovou třeba zajímavost, v roce 18, vlastně jako 15 vlastně vybuchla největší vůbec sopečná erupce, to byla vlastně v Indonésii, to byla jako Tambora. A ta vlastně působila na vlastně několik let, de facto určitý vlastně dočasný ochlazení jako klimatu v Evropě byly vlastně neúrody a domor. Jo? A to byla vlastně obrovská, vlastně neuvěřitelná expoze vlastně ty sopky. Takže to je spíše taková jako poznámka, že tady se vlastně honíme za různýma, řekl bych vlastně, normama a jako předpisama, a tady samozřejmě potom něco v přírodě jako bouchne a myslím, že žádný normy se tam vůbec jako neřeší. Tak děkuju a budu poslouchat. Mějte se hezky. Na stranu. Máte naprosto pravdu, samozřejmě, že ten oxid uhličitý, který emituje člověk, je ve vztahu k tomu těm přírodním zdrojům také poměrně velmi malý, ale otázka je skutečně ty klimatické změny, které pociťujeme, ať je to vyschlá studně, nebo ať je to roztátý ledovec, zda jsou způsobeny činností člověka a jakou jsou činností člověka. Když se podíváte na globální mapy zalesnění od roku 1900 do současné doby, tak z těch map vyplývá, že těch lesů zbylo pár procent. To znamená, to, co, jak byla zalesněná planeta v roce 1900, je naprosto odlišné od současného zalesnění. A jestli má právě pan doktor Pokorný pravdu v rámci víceméně ovlivnění proudění vzduchu a tím i proudění vláhy v přírodě s tím svým výpočtem, který prezentuje, tak by to vysvětlovalo právě tu změnu klimatu a to, že dochází právě třeba k tomu jevu, který jste popsal, to zmátání ledovců, anebo dochází právě k ohrožení toho golfského proudu. Říkám, je to, já nejsem klimatolog, já samozřejmě mám nějaké zkoušky z fyzikální chemie a z chemického inženýrství a podobně, kde ty výpočty víceméně jsem kdysi musel předvádět, ale nedovolím si
být kritikem, nebo nedovolím si říct, ten má pravdu. Já jsem ten, který to čte, se zájmem sleduje to, ale nejsem přírodovědec. To znamená, já spíš jsem člověk, který dělá bezpečnost a vidím to přebírání těch dogmat, které nejsou ničím prokázány, vidím jako bezpečnostní riziko především pro Českou republiku a pro naše občany, ale nejsem schopen prostě se svým odborným znalostmi říct, ten má pravdu určitě a ten pravdu určitě nemá. Jo? Akorát jsem schopen identifikovat prostě podvody, které se v rámci této kampaně dějí. Já bych jenom dodal jenom lapidárně jednu věc. Nebýt kysličníků, nebo dneska se říká oxidu uhličitého, nerostly by rostliny. Jistě je to základní potravina pro rostlinu, přesně, aby byla schopná fotosyntézy a aby vytvářela víceméně celulózu, to znamená, bez toho neexistuje život. Přesně tak. Další tady SMS-ku mám. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Skalický, mě je z těch unijních nařízení, zákazu a příkazu opravdu blivno. Slovy Václava Postráneckého, chce se mi zvracet. Jakožto držitel zbrojáku a střelce mě to irituje. Otázka. A co kdybychom se na to nařízení jako stát prostě vykvajzli? Pokud vím, Evropská unie nemá armádu a zavřít nás taky nemá kam. Děkuji za odpověď a skvělý pořad. A dotaz další. Budete také na setkání Svobodného rádia 12.10. Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Takže začnu od konce, samozřejmě bych měl být. A co se týče toho vykvajznutí se na nařízení Evropské unie, problém je, že Evropská unie má vypracovaný sankční systém, to znamená, že z České republiky bude nějakými formami pumpovat peníze. Ať už to ve finále to může být vymáhání v uvozovkách majetku, že bude obstavovat účty, tak jako to dělají ty podvodníci s krevní plazmou, který se pokoušejí v Lucembursku něco obstavovat a podobné věci. Takže víceméně začne honba na majetek České republiky a vzhledem k tomu, že my jsme závislí na obchodu a jsme závislí zejména na obchodu se zeměmi, které jsou členy Evropské unie, tak my si tohle prostě neustojíme. Nemáme šanci, oni ty peníze z nás nějakým způsobem vypumpujou, že prostě nějaký majetek někde ukradnou, něco převedou z nějakého účtu, prostě něco nám vyvedou a nedokážu si představit, že bychom dlouhodobě nějakým způsobem odolávali tomuto tlaku. Tady skutečně jediná šance, která mě napadá, je řádné vystoupení víceméně z tohoto pseudosvazku a obnovení té plné suverenity a nezávislosti České republiky bez jaksi vlivu těch eurostruktur, tak jak třeba teďka se o to snaží Velká Británie. Já bych jenom dodal, že už jsem se dneska dočetl, že paní Ursula von der Leyen, předsedkyně komise, takže je velmi tvrdohlavá, že moc jako rozumu nepobrala a už tam jsou velké rozbroje v samotné Evropské komisi, protože ona nevěří nikomu než Němcům a tak si tam vzala poradce, bylo tam hovořeno o dvou poradcích, kteří jsou z evropského a světového v podstatě politického dění naprosto konsternováni a nerozumí tomu. Takže už jsou tam vůči ní výhrady, už se to tam začíná mlít. A konstatoval jeden novinář z Německa, myslím, že to bylo v časopisu Bild, který napsal, že podobně jako se Ursula von der Leyen podařilo totálně odzbrojit Bundeswehr, protože výjima tanků, několika tanků Leopard, jim vůbec nic nefunguje, tak vypadá to, že podobně bude rozebírat i struktury Evropské unie. Takže pane Skalický, já si myslím, že nám nezbývá než doufat, že tato dáma... jsou to nadějná slova. Samozřejmě tam je problém, že jako ministryně obrany měla poměrně dost jaksi
jedinečnou pravomoc na to zničení Bundeswehru, zatímco jako loutka Evropské unie dosazená prostě za vynikající peníze a doživotní sociální zaopatření naprosto královské, tak bude velmi omezena. To znamená víceméně ve chvíli, kdy ty její stupidní nápady tu Evropskou unii skutečně nějakým způsobem budou ohrožovat, tak bude nahražena těmi vládou, skutečně vládoucími strukturami bude nahražena tato loutka jinou loutkou, která bude poslušnější a bude lépe plnit, bude lépe naplňovat ty předpoklady, které jsou do ní vkládány. Takže tam bych jako zase tak velké naděje nevkládal, protože jestliže byly mezi Merkelovou a von der Leyen poměrně přátelské vztahy jaksi v rámci té vlády, tak ta si to mohla dovolit, měla tam to krytí, tady v té Evropské unii to mít nebude. Nicméně, ono, jestliže tam přijde někdo, kdo je ještě navíc umanutej, tak oni by museli vyhodit a vyměnit velice rychle, protože důvěra se získává celá léta, ztratí se v okamžiku, říká klasik. Takže nám nezbývá nic jiného, než doufat, že tu Evropskou unii rozloží, protože vystoupení z Evropské unie není v současné podobě naší sněmovny a senátu není možné. Bohužel je to tak, prostě stále převaha, politická převaha dává přednost momentální výhodě před svobodou a nezávislostí České republiky. Tak já jdu na další dotaz. Dobrý večer. Mám za to, že se už dávno nechováme jako republika. Taky nejsme. Vždyť ponížení země i jednotlivců je zřejmé. S čím počítá panstvo, je jasné. S námi ne. Prosím, co vy na to? A proč Maďarsko nejde do exilu, do exitu, když jsou z IQ na tom lépe? Děkuji, Ema. No, to je otázka na pana Orbána nebo na někoho z jejich poradců, proč to neudělá nebo proč nevyhlásí referendum o odchodu z Evropské unie. Já se domnívám, že pan Orbán se obává v Maďarsku toho, že by to bylo politicky použito proti němu. Evropská unie by odchodu pana Orbána zneužila, to znamená uměla by způsobila Maďarsku ekonomické problémy, aby dokázala, že Orbán byl špatný zločinec, darebák, lump a já nevím, Putinův agent, nebo co všechno, jaký ten hnůj si na něj všechno vymýšlí. Takže domnívám se, že taktika pana Orbána, ale to je jenom můj dojem, samozřejmě nemám proto žádný důkaz, bude v tom, že vyčká, až Evropská unie Maďarsko víceméně škrtne nebo až ho nějakým způsobem tvrdě znevýhodní, aby to panu Orbánovi opravňovalo učinit ten rázný krok a aby to bylo víceméně, aby nejdřív ta Evropská unie poškodila ty maďarské zájmy, aby nějakým způsobem urazila ty Maďary, ponížila ty Maďary, to, kteří jsou na to samozřejmě, na tu svoji národní hrdost velmi velmi citlivý a to znamená, aby ta morální síla byla na straně pana Orbána. To je můj názor, proč se Maďarsko chová tak, jak se chová. Nedomnívám se, že by v té unii chtělo asi zůstat natrvalo za těchto podmínek a uvidíme dál. Jinak samozřejmě my nejsme samostatný svobodný stát, my jsme prostě vazalské území díky lisabonskému diktátu a říkám, je to o tom, že prostě naše politická garnitura si musí uvědomit, že naše nezávislost a svoboda České republiky by měla být to první a nějaké pseudovýhody, které stejně nám nechají 30krát zaplatit dokola v podobě nějakých pseudodotací a dalších nesmyslů, jsou naprosto nepodstatné. Ano, my jsme v podstatě kolonii dneska Německa, protože to všichni víme, jak se to dělá. Nicméně, já jenom dodám jednu věc, když Maďarsko odmítlo akceptovat příkaz Evropské komise těch kvót na ty přijímání migrantů, tak Viktor Orbán v televizním projevu prohlásil, že nikdo ani Evropská unie a Evropská komise nebude Maďarsku diktovat, s kým mají Maďaři žít a s kým nemají žít.
A to budou dodržovat, i kdyby to mělo znamenat, že budou z Evropské unie vyloučeny Maďaři. Na to reagoval tehdy Franz Timmermans, který prohlásil, že pokud bude Orbán takhle odbojný, takže není vyloučeno, že se s ním Evropská unie na dobro rozloučí. No a já jsem si tehdy, když jsem toto četl, tak jsem si říkal, kéž by to postihlo i nás, jenomže my, pane Skalický, bohužel nemáme Viktora Orbána. Ano, bohužel zatím nemáme Viktora Orbána. Otázka je samozřejmě, zase jsme se bavili o korupci, o vydírání, o hledání kompromitujících materiálů. Otázka je samozřejmě, co dělají služby, co dělají ty soukromé nevládní pseudoorganizace a jakým způsobem na Viktora Orbána zaútočí, co se v tom Maďarsku stane. Já bych si dovolil připomenout Alžírsko, tam byla vláda, která jednoznačně chtěla chránit Evropu před invazí, to znamená, nechtěla připouštět transit přes Alžírsko těch vetřelců budoucích, který se budou vyloďovat na evropské pevnině a shodou okolností tam došlo k nějakému puči, který samozřejmě tuto vládní, tu Buteflikovou jako garnituru velice oslabila a nějakým způsobem tam došlo ke změně. To znamená, to viděli jsme, co se stalo v Itálii s panem vicepremiérem Salvínem. To znamená, ta pátá kolona, ti naši nepřátelé nespí a konají a mají k tomu prakticky neomezené prostředky, takže já samozřejmě jsem jaksi velkým příznivcem, aby pan Orbán, byť je levicově smýšlející, zůstal u moci v Maďarsku, ale co tam bude za měsíc a co tam bude za rok, opravdu nevíme za této situace, kdy ten globální zločin prostě vede tu ofenzívu proti všem vlasteneckým silám, ať už v Evropě nebo i ve Spojených státech. Mám tady dotaz od našeho posluchače Václava. Dobrý večer. Pánové, rád bych slyšel názor vašeho hosta o tom, jak vidí situaci s Iránem. Mám takový dojem, že Deep State by nejraději na Irán zaútočil, ale Donald Trump se tomu brání. Pokud by zaútočili, myslíte si, že by to mohlo znamenat vznik celosvětového válečného konfliktu? Obávám se, že má pan posluchač pravdu, že Deep State potřebuje iránská ropná ložiska pod svoji kontrolu, stejně tak, jako potřebuje venezuelská naftová ložiska firma ExxonMobil, která tam dělá ten hladomor, který tam mají a svádí se to na socialismus, který ovšem je nikoliv primární příčinou, ale tím důsledkem toho útoku. Tak víceméně ve chvíli, kdy se podaří ovládnout všechny zdroje ropy na planetě, tak ten globální organizovaný zločin získá víceméně naprostý monopol nad cenotvorbou této komodity a to samozřejmě je to, co potřebují, to znamená, ještě potom jim půjde o ruská naftová ložiska a měli by to víceméně v kapse. Takže rozhodně ten cíl zaútočit tam bude. Domnívám se, že operace vyslání dronů na saudsko-arabské naftová zařízení byla operace pod falešnou vlajkou, že to někdo zařídil, aby tam ty škody, které tam jsou poměrně značné, aby tam takto vznikly. Ty drony pravděpodobně těm povstalcům dodal někdo jiný než Irán, podle mého názoru. A víceméně hledá se záminka k momentálně teda k oslabení Iránu, to znamená nějaká hospodářská blokáda totální a nějaké ponížení a tak dále. A samozřejmě asi by ten globální organizovaný zločin neodmítl přímou agresi proti Iránu právě s cílem ovládnutí těch iránských naftových ložisek. Jak to dopadne, já nevím. Samozřejmě ten Irán, jestliže do ní dojde k útoku, tak to bude další Irák, protože navíc Iránci jsou Peršani, potomci Peršanů, to znamená, nejsou to Arabové. Je to velice hrdý národ, budou tam ty samé problémy, jako mají třeba okupační síly
americké v Afghánistánu, to znamená porobit tu zem bude poměrně problematické. Klid tam asi už nebude nikdy. Je potřeba samozřejmě v tomto případě počítat s tím, že se vzedne obrovská imigrační vlna z těch postižených Iránců do celého světa. Samozřejmě ta Evropa bude primárním cílem, to znamená, bude další katastrofa. Vůbec toho radost nemám. Celkem potěšilo mě, že pan prezident jaksi propustil svého poradce pro bezpečnost pana Johna Boltona, kterému sice fandím za jeho think tank, ale na druhou stranu je to takový relikt konce 19. století. Já bych si pana Johna Boltona představil jako velitele praporu té spanilé jízdy Theodora Roosevelta, když útočil na Kubu. Tak to je prostě takové skutečně 19. století, prostě Amerika veliká s pomocí amerických zbraní. Ten pan Joe Bolton, já si myslím, že se ani neuvědomuje, že to dělá ve prospěch těch Exxon Mobilu a těchto těch firm, ale že prostě skutečně chce rozšířit tu moc Spojených států, a to byl ten, který se prosazoval právě, aby se tyto záležitosti řešily silou. To odvolání Johna Boltona evidentně mělo nějaký vliv na to, že to bezprostřední nebezpečí okamžitého vypuknutí války není. Samozřejmě ve chvíli, kdy vypukne válka mezi Iránem a Spojenými státy a Irán se stane víceméně obětí toho útoku, tak nepočítám s tím, že by Ruská federace do toho zasahovala a vypukla víceméně válka, která nás zničí a kdy už nemusíme teda řešit další věci. Ale samozřejmě náhoda je blbec, může dojít k nějakému omylu, k nějaké tragédii, která by mohla do toho ať už Čínu nebo tu Ruskou federaci zatáhnout a potom bychom potom jaksi nemuseli dále pokračovat v té naší civilizaci tady. Já bych jenom připomněl, že existuje vojenská smlouva o vzájemné vojenské pomoci mezi Iránem a Čínou. A když blahé paměti neboštík senátor McCain, tak to je jeden z největších válečných štváčů 21. století dosavadního, už je napravdě boží. Já teda myslím, že je v pekle. Ano, ano, tak, přesně tak. Tam bych ho viděl teda. Ano. Tak ten, zejména za ty jeho styky a za tu jeho podporu islámského státu. Státu, ano. Tak on říkal a tlačil na Trumpa, který tam byl chvilku, aby tam pustil 100-200 tisíc amerických pěšáků na Irán, že ty by si s nimi poradili. A tehdy reagoval čínský mluvčí prezidenta Xi Jinpinga, který prohlásil, že Čína dodrží svoji vojenskou smlouvu o vojenské pomoci s Iránem, i kdyby to mělo znamenat vypuknutí třetí světové války a Američani se stáhli jaksi. Takže já se domnívám, že pokud by Donald Trump neustál ten tlak a nějaký konflikt by tam vznikl, tak zaprvé Iránců není 10 nebo 12 milionů jako Iráčanů, ale jich 80 milionů. Za druhé mají daleko lepší výzbroj. A za třetí, pane Skalický, já se osobně domnívám, nemám proto žádný důkaz, ale osobně se domnívám, protože jsou to muslimové, že oni tu jadernou zbraň mají. A to by to je opravdu nevím. To samozřejmě je to možné. Je to možné a vyločit to samozřejmě nelze. Otázka, jakou formou by ji použili, jestli by ji použili víceméně proti těm silám toho agresora, to znamená v rámci toho svého regionu, nebo jestli by se snažili donést nad území Spojených států. Ale nedokážu si představit, že v případě agrese proti Iránu začne pochodovat čínská armáda někde. Nevím, jestli by si za současné situace toto Čína dovolila, protože přece jenom byl by to víceméně útok velmoci na velmoc a zatím v těch poválečných dějinách se každá velmoc tohoto snažila vyhnout a když si nějaká velmoc někým něco vyřizovala, tak to byly formy zástupních válek. Takže já si dokážu představit, že ten Irán dostane
maximální materiální pomoc. Je možné, že by třeba dostal i tu jadernou zbraň, ale dostal by to Irán. Ale nedokážu si představit, stejně tak, jako když Američani vedli agresi proti Vietnamu, tak Vietnam dostával všechno a ta skutečná vojenská pomoc tam byla velmi skrytá, ta sovětská nebo i československá. Stejně tak, jako když Sovětský svaz vedl válku v Afghánistánu, tak Američani zase tu válku vzali jako zástupnou a veškerou materiální pomoc směřovali těm islámským teroristům nebo tomu islámskému hnutí, ale zase ta vlastní fyzická pomoc těch poradců nebo speciálních jednotek tam byla velmi skrytá. Takže byl by to první případ po skončení druhé světové války, kdyby šli velmoci do přímé konfrontace. Samozřejmě v době korejské války Čína ještě nebyla velmocí. To znamená, víceméně byla braná jako jakási mocnost druhé kategorie, kde šla do konfrontace se Spojenými státy a dopadlo to víceméně plichtou, tak jak to v té Koreji víme, jak to skončilo. Ale od té doby skutečně prostě, že by supervelmoc první kategorie, které máme na planetě 3, je to Ruská federace, Spojené státy a Čína, že by šli do vzájemného střetu, to by bylo skutečně jako poprvé a možná taky naposled v naší historii. Já se domnívám, že by to bylo opravdu poprvé a naposledy. Abych to upřesnil, mluvčí prezidenta Xi Jinpinga prohlásil doslova, pokud bude napaden Irán, nebe nad Spojenými státy zčerná čínskými raketami. To samozřejmě je to verbální projev. Je to verbální, samozřejmě. Ale... Ale jako říkám, já si nedokážu představit tu odpovědnost to zmáčknout. Dokážu si představit, že skutečně prostě se najde cesta, jak to nebe nad Iránem ochránit před americkými letadly. Ale nedokážu si představit skutečně prostě ten přímý útok té jedné supervelmoci na druhou. To by mohlo znamenat zánik víceméně civilizovaného života na této planetě. Přesně tak. Já si myslím, že si tohleto Donald Trump uvědomuje, když teď už pomaličku začíná kampaň na jeho příští rok, v podstatě už v lednu, bude, toto uteklo, bude znova kandidovat. A on sliboval americkým voličům, že pokud ho znova zvolí, takže jim může slíbit, že Amerika do žádné další války za jeho vlády nepůjde. A tak jsem si v podstatě tak v duchu říkám, že u toho Iránu se jedná jenom o taková silácká gesta, ale že by ten tlak toho Deep State mohl Donald Trump ustát. Uvidíme. No, já si myslím, že on skutečně není suverénem v té své zemi, to znamená, tam skutečně se může stát cokoliv, jo. A ta chuť dostat ty iránské zdroje bude veliká, nicméně samozřejmě právě třeba to, co jste zmínil, to znamená ta i byť verbální hrozba Číny, nebo i ta eskalace obchodní války s Čínou, kterou Donald Trump vede na ostří nože momentálně, ale zase asi nechce překročit určitou hranici, tak ta by mohla mít velmi negativní dopad na americkou ekonomiku i teda na evropskou ekonomiku a mohla by víceméně zhatit jeho politické ambice. To samozřejmě musí být jasné. Tak já si to... Pane Skalický, máme po 21. hodině. Já vám děkuju za opravdu pěkný povídání, fundované. Zase si za nějaký čas připravíme podobný pořad na bezpečnostní téma. Už jsme se jednoho tématu dotkli, to se potom domluvíme. A teď vám děkuju za váš čas a budu se těšit na další pořad a potom 12. na osobní setkání. Doufám, že vám auto vydrží. Takže já děkuji vám i posluchačům a budu se těšit také. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s panem Janem Skalickým, bezpečnostním expertem, a já teď pustím Juditu Čeřovskou, ta se už dneska v rádiu vůbec nehraje a přitom to byla žena, která měla díky komunistům tragický osud, a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.